Vítáme vás na statku Kumberk na akci Technologie, které fungují a šetří peníze. Pojďte se na to podívat. Já vás tady jménem společnosti Dagros, Nevia a Varistar vítám na statku Kumberk. Začnu tím, že bych představil ty, který nějakým způsobem tady budou dneska vystupovat. Program tady běžel, takže tady vidíte, co nás čeká. Já představím majitele a hlavu statku Kumberk Richarda Vykoukala. Pak z pořádajících firem mé jméno je Jan Semenář, zastupuji společnost Varistar, Pavel Plicka, který zastupuje společnost Dagros, Aleš Halada, který zastupuje společnost Nevia.